Desátý ročník Vegafestu je za náma a za organizátory můžu říct, že se povedl. Byl to jeden z nejnavštěvovanějších ročníků a jsme rozhodně spokojeni. Co nám udělalo velkou radost, bylo, že vlastně první Vegafestový víkend, což byl v Huse na Provázku, byl opravdu hodně navštěvovaný, což pro nás byl ten nejdůležitější víkend, protože na něm byly převážně přednášky o rostlinné stravě, přednášky o výživě. A to táhne nejvíc a táhne to hlavně nejvíc lidí, kteří se stravují běžně. Týdenní program taky rozhodně nebyl jakkoliv pozadu, protože všechny workshopy byly kapacitně plný. A druhý víkend v Café Prah, který byl spíš tematicky, co se týká etických přednášek a aktivismu, tak s tím jsme taky spokojeni, ale to hlavní pro nás byl první víkend a ten se opravdu povedl. Čím má Veganfest přesah a čím ještě nekončí, je to, že aktuálně začínáme zpracovat všechny přednášky, což je zhruba nějakých 25 přednášek a drtivá většina z nich bude na náš YouTube kanál. Bude tam naprosto zdarma, bude pro všechny, na tom si zakládáme. Takže pokud jednu přednášku vidělo například 150 lidí, tak na YouTube uvidí třeba 5000 lidí. Dále zpracováváme e-maily z Veganfestu a to znamená, že například člověk, který jí maso, bude dostávat e-maily o rostlinné stravě a člověk, který vyplnil, že je vegan, bude dostávat informace o našich aktivitách. Takže to pro nás nekončí a pokračuje dál. Co se týká celkové návštěvnosti, tak odhadujeme zhruba nějakých 2500 lidí. Pokud se vám líbí Veganfest, líbí se vám, co děláme, líbí se vám, že je to zadarmo, že to bude pokračovat dál na internetu a nebo naše další aktivity, zvažte prosím naši podporu. Je to pro nás důležitý, protože nejsme placení žádných peněz Evropské unie a podobně. Jsme závislí převážně na dárcích nebo prodej merchandise. Takže pokud nás chcete podpořit a chcete, aby další ročník Veganfestu byl ještě větší, tak můžete zvážit i tu podporu. Takže díky moc a čau.